Oni jsou ještě doma. Jo, dobrý den, vy jste ještě doma. Tak to je chyba. Honem rychle na kolo a pojďte s náma. Poďte, poďte, dnes vám predstavíme srdce Slovenska, región Hore Hronie. Sa tešíš, čo? Jasne, pretože provázať nás bude Eva Fmo. Ja sa trošku pridám. Hore Hronie si lebedí v údolí rieky Hron. Región zo severu lemujú nízke Tatry s najvyšším vrcholom Ďumbier. Ale ani juh Hore Hronia v prírodných krásach nezaostáva. V regióne nájdete tie najrôznejšie turistické lákadlá. Je ich tu tak veľa, že od radosti ani neviem, ktoré mám kolegovi ukázať. Do nášho cyklo tandemu, preto radšej priberáme ďalšieho člena. Vítajte na Hore Hroní, nachádzame sa momentálne v rekreačnej oblasti Tále, to je centrum cestovného ruchu na Hore Hroní. Región Hore Hronie ponúka naozaj viac ako 900 km cyklotrás na 76 legálnych značených cyklotrasách. Máme tu najvyšší cyklobod na Kráľovej holi, kde pramení aj rieka Hron, podľa ktorej má aj názov Hore Hronie, ako údolie rieky Hron. A po tipy na výlety si pôjdeme do nového informačného centra na Bystrej. Ideme, ideme, ale nespěcháme. Proč? Proste Tále, nechce sa mi odtud dále. Celý rezort je rafinovaně zakomponovaný do hlubokých hvozdů, v nichž houby skáčou v houfek přímo do košíku. V parném létě nemusíte závidět vodním živočichům v lesních tůních. Hned pod hotelem máte totiž volně přístupné koupaliště. Na špacír se vydáte po naučném chodníčku Tále nebo rovnou vyrazíte na cyklostezku. V tom případě na vás hned na začátku z lesa z ničeho nic vykoukne 18-jamkové golfové hřiště, první na Slovensku, navíc s umělým osvětlením. Tady zahrajete hole in one i o půlnoci. Noc je ovšem ještě daleko a my tak bez kufrování dorážíme do Bystré k infocentru. Nedaleko od nášho infocentra sa nachádza Bystrianska jaskyňa, ktorá ponúka aj možnosť speleoterapie, teda liečbu horných dýchacích ciest. Je to zhruba 300 metrov od nášho infocentra. Máme tu väčšinu produktov od remeselníkov z nášho regiónu a okrem tradičných suvenírov, pohľadníc ponúkame aj produkty tu regionálne z mliekárne a potom aj z destilárky, ktoré sa nachádzajú v Brezne. Stana najviac oslovuje návšteva Bystrianskej jaskyne s úchvatnou sintrovou výzdobou. Lenže ženská prevaha nášho minicyklopelotónu ho prehlasovala. Smerujeme do centra Hore Hronia, niekdajšieho slobodného kráľovského mesta Brezna. V nie až tak dávnej histórii sa práve tu narodil Paľo Habera. Nuž keď od kolegu dostávam otázku, kto je tento bronzový rytier, nemám lepšiu odpoveď ako je to vo hviezdach. Je to rytier Bombura, ktorý oslobodil mesto Brezno dávno pred Turkami. V súčasnosti ho máme v mestskom erbe a v podstate stráži aj túto vežu, na ktorú sa pozeráme. Je to strážna veža, ktorá pochádza z dávnej minulosti Brezna a v súčasnosti ju plánujeme sprístupniť pre všetkých návštevníkov. Môžu sa do nej prispozrieť spoločne do pamätnej izby Milana Rastislava Štefánika, ktorá tu bude umiestnená. Zdejší infocentrum nemá kazú. Jeho součástí je mimo jiné také půjčovna e-bajků. Ďábelská konkurence klasického kola má jen v uvozovkách drobnou achilovou patu. Bez nabité baterie se proměňuje v pověstnou kouli na noze. V rámci regionu máme 6 cyklopožičovní, 10 nabíjacích bodov a všetko sa dozviete na cyklo.horehronie.net. Pre turistov aj pre cykloturistov bude teraz premiérovo toto leto premávať historický vláčik. Bude to Horehronský expres, ktorý bude premávať až do Slovenského raja. Tým pádom turisti môžu vidieť najkrajšie miesta Horehronia, ako je napríklad Telgárska slučka alebo Chmarovský viadukt. Takisto tento vláčik budú môcť využívať aj cyklisti, lebo bude obsahovať aj vozem pre cyklistov. Jak je zvykem u přirozených center regionů ve střední Evropě, má i toto velmi dobré železniční spojení s okolním světem. Nejfrekventovanější propojuje Brezno s Banskou Bystricí a návazně se Žilinou, potažmo až s Bratislavou. S přepravou kol se přitom počítá ve všech vlacích. My ale ještě nikam železným ořem neodjíždíme, přesto u dráhy zakotvíme. Jen trochu šlápneme do pedálů, 6 km na jih od Brezna. Do vesnice s parametry malého města, Čierny Balok. Má 5000 obyvatel a hlavně kouzelné nádraží s expozicí Čiernohronské železnice, která připomíná místní letitou tradici těžby a svozu dřeva. Kromě vláčku pod střechou muzea jsou zde pod širým nebem i originální parní a motorové lokomotivy. Kapitální kousky.
a také jedna specialitka. Procyklistické fanšmekry s úchylkou pro koleje. Každý malý klub samozřejmě chce dělat strojvedoucího a ono je to složitý, to se musíte jakože dostat na tu velkou železnici, projít všema zácvikama a tak, tak jsem to vyřešil tak, že jsem si pořídil vlastní železnici a na ní si teda můžu dělat, co chci. Moment, ale vy přecházíte z Čečiny na Slovensku. Já jsem z Plzně, no, já jsem originál americká zóna. Tu železničku jsme začali zachraňovat v 83., když ji lesáci odstavili jako nepotřebnou pro svoz dřeva. A jezdili jsme se na takové tábory Stromu života, mělo to odezvu od těch brontosaurů, co kdysi byli v Čechách. Potom jsem šel do Žiliny na vysokou školu, to tehdy byla jediná federální Žilině. No to už jsem byl na Slovensku vlastně, takže už jsem tu 35 let. Už umím spíš slovensky než česky. Jazdu do Vidrovskej doliny môžeme bez zveličenia prirovnať k jazde v kabriolete. Vietor vo vlasoch predsa máme. Jediné, čo nám chýba, je rýchlosť. Tachometer by ukazoval asi 15 km za hodinu. A to sa nám bez vydania energie máli. Navyše lesné cestičky sú luxusným povrchom práve pre cyklotrasy. Potom, čo zdoláme sedlo Chlípavice a diel, sa pred nami spoza horizontu vynára netradičná stavba. Láka nás dokonalými výhľadmi až na chopok. Národní park Muráňská planina je odsud pastvou pro oči a rozlehlé zelené svahy přirozenou pastvou pro ovce. Ale nejen pro ně. A kde je pořádná pastva, tam má stát pořádná salaš. Jako třeba tam naproti nad Zbojským sedlem, kde svého času vládl legendární zbojník Jakub Surovec. Ale toulat se tu můžete i na hřbetě karpatských huculů. Přímo v salaši Zbojská si drobné houževnaté koně můžete vypůjčit klidně na několika denní putování. Dalo by se povedat, že ty koně jsou také polodivoké koně, však? Ano, jsou to horské koně, nešlachtěné, jsou nižšie vzrastom, ale jsou velmi poslušné a obľúbené. Naše kolesá kopírujú trasu modrej cyklotrasy so značením 2570. Jej členitý povrch popod Nízke Tatry zvyšuje náš tep. Vôbec sa to nezlepšuje pri pohľade na zasnežené tatranské krivky. Dokonalejšie výhľady zo sedla bicykla si už ani nevieme predstaviť. A to sme ešte netušili, že naše 30-kilometrové putovanie do Mýta pod Ďumbierom skončí dotykom so snehom. Ale vraj, od tohto ročnej letnej sezóny to už nebude len veľmi lákavá destinácia pre lyžiarov. V tomto lete začína Mýto Ski & Fun Centrum novú atletnú sezónu, otvorenú pre turistov, ale najmä pre cyklistov, pretože buduje sa tu 6 nových single trailov o rôznych náročností pre naozaj rodiny s deťmi, ale aj pre profikov, ktorí majú radi downhill. Ja to mám se sjezdy ako se spíváním. Sjezdařím moc rád, poslouchať sa to však nedá. No a co? Kolo už stejně potřebovalo pořádně umýt. Ostatně naše upocená těla si koupel také zaslouží. Před rozbředlými zbytky jarního sněhu ovšem dáváme přednost vytuněnému zázemí Partizána. V hotelu ze slovenské top 5 jsme den odstartovali a také ho v něm zakončíme. Do úschovny kol, která slouží současně jako stáj pro e-bajky půjčovny, na noc něžně ukládáme naše stroje a pak již myslíme jen a jen na sebe. Na pobyt ve stylově zařízených pokojích vymazlených dřevem a kožešinami a na nirvánu v bazénu a soukromé vířivce. Mít sebou nějaké caparty jistě bychom ocenili i přítomnou saunu a velkorysou hernu pro děti. Vysoký standard potrhují také tělocvična, posilovna a bowling. K zahození pak není ani kulečník, natož pak posezení v hotelovém baru. Evi, tak jsem si říkal, že v mém věku moje skornatělé srdce už nic neosloví. Omyl. Dostalo tě srdce středného Slovenska však. Je to tak. Prídete si to vyskúšať, či hore hronie zlomí aj to vaše srdiečko a či sa poriadne roztlče. Čau. Bez pochyby. Ahoj.